Pokud byste chtěli vědět, jak vypadají medové koroptve v Podkrkonoší, tak se podívejte na tenhle talíř. Ten takhle krásně nazdobila paní Zdena Kocková, je ze starých buků u Trutnova a poví vám, jak se ty koroptve dělají, že na to koroptve nejsou ne, potřeba. Ne, ne. Co na to je třeba? Já jsem je nahradila vepřovým masem, a to konkrétně bučkem. Dělala jsem to i z vepřové krkovice a z kuřecího masa, ale ku podivu ten buček na to byl nejlepší. Tak, co je dobré, to taky někdy může být zdravé, zvláště když je tam med. No. Z čeho děláte tu marinádu, No, tak marinádu, tu já dělám takovou trošku pikantnější. Takže se dá 2 lžičky kečupu, takhle se to dá pěkně všecko dohromady. Med. Taky 2 lžičky, je to všecko po 2 lžících. Ano, to se dobře pamatuje. Jo, to se pamatuje lehko. Ano. Tak. A teď tam přijde. Sojová omáčka, ano. Taky 2 lžičky. Česnek. Ten můžete 6 stroužků. Bylo psané, no, když jsou veliký, tak trošku míň, nebo prostě podle chuti, že jo. Ano. No a přidá se, takhle se to promíchá, přidá se pepř, čili koření, trošku soli, no, takže se to všecko takhle pěkně promíchá, uděláte si takovou z toho omáčku, no a vlastně, no, ochutná se to, že jo, a když vám to uznáte, že už to je tak podle chuti, tak se může začnout. Tak začněte, ať se díváme do rukou, veme se ten. Jak to vypadá, když plátek, se na tom pracuje. Malinko ještě si ho posolím taky. Takhle. Natře se na to ta marináda takhle pěkně. Tak. A dám sušený švestky. Když to chcete mít takový ještě onačejší, tak se můžou namočit i do rumu nebo do slivovice napřed. A to je pak onačejší? No to je onačejší ještě a ještě se tam můžou přidat mandličky sekaný. Aha. Nebo oříšky postrouhaný na hrubo. A to je ještě víc onačejší? No, jistě. Takový slavnostnější ještě. Tak. No, takže si to takhle. To udělá se z toho závitek. Připíchne se to. Tak dá se to. Každému takhle. Aspoň jeden v rodině, no, víte, ne-li tou dva. Marinádou se to potře i z vrchu, všecko dokola. Když vám zůstane, tak se tam pěkně vyškrábne, podleje se to vodou a dá se to péct. Udělá to krásnou zlatou barvu, pěknou takovou a je hotovo. Jak dlouho to pečete a při kolika stupních? No, tak pro začátek nastavuju na 180, no a když už pěkně to chytne takovou barvičku, tak snížím a dopíká se to při těch 160 asi, to dopíkám. No je to tak 30 minut. S knedlíkem to dávám, medový zelí červený, je to taky s medem zelí udělaný, dušený s medem, ale neskazí nic ani brambory a i s chlebem je to dobrý ku podivu, když je to pěkně teplý, chleba k tomu, vůbec to není zlý. Tak to dejte zapec, dejte to ochutnat po rotě a my se podíváme, jakou vám za to dá cenu. Ceny do naší kuchařské soutěže medování věnovala firma Fiskars a také projekt Bez medu to nejde.